Já jsem na Facebooku narazil na zvláštní moment, kdy muž stál v takovém pokojíku, který působil jako, že je to pokojík z jeho dětství, a oháněl se tam vystřelovacím obuškem, který si ten den mu přišel z nějakého e-shopu. Jo. A teď mu ten obušek nešel vystřelit, zase mu nešel zastrčit. A do toho tam vysvětloval tím divákům, že když už zmlátějí anarchistu, tak opatrně, aby ho třeba nepraštili do hlavy, že to by mohl umřít a že s mírou. A říkal jsem si, tak to je herec, to je jasný, to je někdo z JAMU, kdo dokáže napodobit to prostějovský nářečí a prostě se rozhodl, že bude parodovat Nácka. Ale to video právě bylo podepsané Destruktorem, bylo to napsáno Created by Destruktor 666. A já jsem ten nickname vzal a rozkryl se mi kanál na YouTube, kde bylo asi 280 videí, a tím jsem vstoupil do jeho světa. On se tam třeba na jednom tom videu polejval kečupem a předstíral, že zmírá v koupelně na podlaze, nebo tančil valčík se svým kolegou v lakovně, takže najednou jsem objevil to tovární prostředí, kde on žije, ta továrna vypadá, když je z roku 1850. Když mi bylo 14 let. Nebo to video, kde s maminkou tančí ve 13 letech. Nebo tam bylo video, že se prochází po hřbitově a hledí náhrobky a dal tam nějakou tklivou hudbu. A nebo tam třeba bylo video, kdy se obrací na kameru, že kandiduje jako prezident České republiky na prezidenta a že jeho strana se bude jmenovat SS, silná strana. A ta směs toho náckovství a polonáckovství a zároveň edwoodovský hororový poetiky byla tak přitažlivá, že jsem mu napsal, že bych se s ním rád potkal. A on mi odvětil, že se bojí, že jsem policajt, čímž potvrdil, že vyznává nějaký postoje, který se třeba neslučují se zákony naší země, a zablokoval si mě. A mě nezbylo, než vyrazit do Prostějova z jeho fotografií. A to jsou dlouhatánský peripetie, ale na konci dne jsme stáli před jeho panelákem a měli šanci s ním 2 hodiny mluvit. A on vlastně zlákán představou, že uvidí skutečné natáčení, přistoupil na to, aby jsme se setkali ještě jednou, a tam už jsme se doopravdy dohodli, že o něm vznikne film. Libora to obtěžuje a zároveň mu to nesmírně vyhovuje. On prostě už by chtěl být dospělým chlapem, ale když mu ta maminka tu snídaní přinese a vyndá mu ty vložky z bot a napustí mu vanu, tak proč ne? Jakože tam je taková zvláštní, ono je to totiž takový přenošený manželství v něčem. Že oni se jako iritujou a potřebujou zároveň. No a ještě mi tam přijde jako důležitý, že on podle mě nemá vizi, jak by to mohlo být jinak. Já myslím, že člověk, když něčeho chce dokázat, tak vlastně si musí umět jakoby zvizualizovat sám sebe v nějakým jiným stavu, jo. Jakože umím si představit, že žiju sám a budu si rád dělat tu snídaní sám pro sebe a jak to asi bude. A když to vím, jak to jako chci, tak se tam pak dostanu. A jemu chybí podle mě tahle vize. No, ale nemůže za to bez jenom sám. Mámy. Bez té mámy. Jakože nikdo mu tu alternativu nikdy nenabídnul. On je taky jako obětí těch podmínek, že i ty učitelky ve škole na něj kašlali, protože si dovedu představit, jak to školství základní a učňovský v Prostějově vypadá. On to tam i v jedné scéně líčí, že potkal svoji učitelku po letech a začal jíst prostě nadávat na obleci a ona mu řekla, já jsem tebe taky vždycky nesnášel. Takže když si představím Dalibora jako kluka, ještě nepoznamenanýho žádnýma skinheadskýma podnětama, tak jak se potlouká po těch školách, kdy se mu nikdo pořádně nevěnuje, v té rodině mu taky nikdo nenabídnul žádnou alternativu a ta latentní xenofobie je tam všude přítomná. Tak on sám od sebe neměl příliš obzoru, kdyby z tohohle bludného kruhu mohl vykročit. Trochu mlíka na kuse. Ježišme. Já prosím, tak my budeme sundovat. Já už jsem to chtěla udělat online, jo. Ale říkala jsem si, že by to bylo blbý. Já škoda, že jsem to neměl jako... Ne, to ne. Jako ne. Knírek. A dejte tam to utírání, to je dobrý. Jo. To byl dokumentární moment. To je pravda. Jak dlouho jste za Daliborem jezdili? Jak dlouho jste natáčeli? Kolik času vám to snědlo? Ten film se natáčel 45 dnů, aha, ale ty dny byly rozmístěny ve 2 letech.
probíhalo to tak, že my jsme s Marianou tam vždycky odjeli třeba 5 dnů předtím, než dorazil štáb, a navštívili jsme všechny ty postavy, vedli jsme s nima pečlivý rozhovory, co se odehrálo, co si myslí, že by v tom filmu ještě mělo být, co plánujou, co se bude dít v té době, kdy přijede náš štáb. Z toho jsme si skládali takový boďák. A to znamená, bylo to vždycky 5 dnů rozmístěných v těch 2 letech, díky čemuž jsme vlastně jako zaznamenali mnohem víc událostí, než kdybychom se tam nastěhovali za nima jenom na ten měsíc. No, co ještě chci zdůraznit, když se na to koukáme teď z břehu toho hotového filmu, tak to vypadá, že jsme jako věděli, jak jsou karty rozdaný, ale my jsme na začátku měli jenom Dalibora. Maminka nebyla příliš ochotná v tom vystupovat, váhala. Teprve v průběhu natáčení se přes Facebook seznámila s tím Slovákem, který vstoupil do dveří se slovy, že by z cigánu nejradši udělal asfalt. Takže najednou jsme viděli, že tam máme rasisty 2 až 3. A Dalibor v reakci na to, že máma ho zradila a přivedla si chlapa, že už tam nejsou jenom pro sebe, tak rychle začal taky přes Facebook někoho nahánět a sehnal tu kamarádku ze sousedství. Byť vdanou a velmi komplikovaný životní situaci. Takže začínali jsme jedním politickým náckem, ale najednou jsme tam měli 4 figury. No, já bych jenom chtěla dodat, že ten politický nácek na začátku, že vlastně to byla strašně opuštěná postava, že my jsme se vlastně zděsili na začátku, že vlastně nemáme absolutně nikoho, koho na to navázat, že on vlastně nechodí jako denně do hospody tamhle, tam je ten Petr, pak jsou tam ty kluci z práce a jeho spolužáci jednou za rok. A vlastně jako postavit film na jeho vztahu s těmihle lidma bylo úplně jako beznadějné. Když do toho vstoupila matka, která do toho taky původně neměla vstoupit, tak najednou jako by se otevřeli skrz ní ten impuls, tak najednou se to jako otevřelo. To je něco, co si spousta diváků nebo i novinářů neuvědomuje, že v tom dokumentu vy jako opisuje ten terén toho, co se děje, a ptají se nás jako, ne, a proč jste třeba neudělali tohle a takhle? No, protože to ty postavy neudělali, že jo? To my jsme jim neříkali, teďka ty se zachováš následovně, aby z toho mohlo vyplynout tohle.